Tak jak by si zhodnotil ten dnešní zápas? Tak derby to bylo, bylo to vyhecovaný, byl to hodně náročný zápas, věděli jsme o tom, bylo to nahoru a dolů. Škoda, že jsme dostali ten první gol, kde jsme udělali chybu. A ten konec, myslím, že druhý poločas jsme Hradec jednoznačně přehrávali a myslím, že jsme si mohli zasloužit tady vyhrát. Určitě se tě zeptáme na tu gólovou situaci. Jak bys ji popsal ty? Už to ani nepamatuju, ale myslím, že Honza Jeřábek po rohu mě to tam vracel na malý vápno a já jsem nastavil levou nohu placírku a spadlo to tam. Bál jsem se, abych to nepřestřelil a nakonec to tam spadlo. Vnímáš třeba ten strach, jaký jste ve soupeři mají, protože minulý týden Třinec hlavně brání do sedmí kopřivu a teďka Hradec se jim musí. Nemám, spíš mě to víc motivuje tady to, abych dal góla, no. Nemám strach. Jsi vlastně první střelec z Pardubic v sezóně, jak se to poslouchá z pozice stopera? Ještě jsem nic neslyšel, ale asi pro ty útočníky to není moc dobrý a snad se zvednou příští zápas a dají góly útočníci nebo záložníci. Co jsem třeba dělal o přestávce, když 1-0 prohráváte v Hradci, jaký byly pokyny pak dál pro druhou půlku? Pozbuzovali jsme se, hecovali jsme se, aby jsme do toho dali všechno a odjezdili ten druhý poločas. A ten druhý poločas jsme fakt super odehráli, odjezdili jsme to na doraz, na krev a zaslouženě jsme vyrovnali a ještě jsme mohli vyhrát. Na druhou stranu nehrklo třeba, když tam Trubáč dvakrát hodně nepříjemně a Ludia ho tam vychytal? No, Trubáč Malinské, no. Měli jsme ještě sílu Ludia podržel a jsme za to rádi.